A to nevíte, že to vede přes řidiče? Počkám, to jdu do otávy. Ty buldozer. To než pod tím ani hovno, vole. A to ti si nedívejte se. Hele, Romane, jsou tam nějaký... To půjdeš, vole. A nepolezeš pod tím ani hovno, vole. Jo, to klikneme teď to zlo. Můžu líst? Ale jsou tady nějaký pičoviny přes to, jo, přes... Typu, abych to na tyčky odstanu, než já dělám prdel, vole. Já si tam dal ty serpenty, vole. Tady nejsou, vole, ty můžeš někde jinde, vole. Tady jeden. Proč se to neuděláme, jak jsi to chtěl ty? Kolik jsem